Dámy a pánové, vítejte u třetího dílu ze série až do konce. Minulý díle jsme skončili, jak jsme byli v jeskyni, ve které jsme našli nějaké to železo, uhlí, lapis, lazuli a redstone a lávu a všechno možný. Teďka jsem si za kamerou natěžil dřevo, trochu jsem to tady zvětšil, aby jsme si mohli tak načrtnout domeček. Rozhodl jsem se, že uděláme domeček jakoby odtuď tam, potáhne se to až sem, nějak takhle, a potom to dáme takhle do LK. Tak, takhle až tam. Tak to spojíme. Tady by byly ty dveře, trochu bychom je posunuli sem. Na to by byl malý přístřešek a bylo by to jakoby 2 patra a na tím potom střecha. Vedle toho by byla farma na zvířata, jako ovce, slepice, kuřata, to je stejný, krávy a prasata. No, tak by to mělo být, takže si vezmu tady maso, které jsem si vypekl. Najíme se, sakra, najíme se, říkám najíme se. Tak. A uděláme si plenky. Hodně plenek. Tak třeba tolik, to bude stačit. Kde je mám? Tady. Jak vidíte, tak máme hodně železa z té jeskyně, to se mi líbí hodně. Aspoň budou mít nějaké ty zásoby. Tak, uděláme to odtud, jako tady by byl roh. Jo, já si vezmu do ruky sekeru. Tak, tady to postavíme takhle. Jo, takhle to bude. Takže to uděláme tady. Tak. Tak by to asi mělo vypadat. Uvidíme, jak to bude. Jo, békaj tam. Ovečko. Tak, takhle to zatím necháme. Tady budeme pokračovat. Musíme udělat to L-ko, jak jsem řekl. Tady budou třeba ty dveře, takhle. Tady už nemusíme počítat, vůbec nemusíme počítat, jak nám to bude, jestli nám to bude vycházet či ne, protože tady to očividně jedno. Ta trava mě dostává už. Teď to není ani tráva. Tak, takhle to bude. Hop. Tak asi si musíme udělat ještě větší plochu. Dávám lopatu. Tady to trochu ještě pokopem. Ať se nám tady vleze to L-ko. No. Mám nefunkční lopatu. Tak. Potom to skopeme ještě víc, to je jasné, aby jsme neměli hlínu u toho u domu. To ani jako velko moc nevypadá. To se nemá stavit samo. Co to dělá? Nezlob. Tak, tady bude. Tady to musím skopat ještě. Kdyby aspoň ta lopata neblbnula. Ona se vždycky zastaví.
Kdyby to byla aspoň lopata na baterky, to by bylo něco jiného. To by jelo samo. No, jeď. Jo. Hop, jedem. Mě zajímá, na co chytneme ty, mikroplavná lopata, na co chytneme ovce, když krávy jsou na obilí, slepice na tu blbost, na semínka, a prasata na mrkev, tak na co jsou krávy, tež na seno, jako na obilí. To já nevím teď. Ale určitě si chytneme. Můžeme si potom udělat nůžky a obarvit si vlnu. Co pak chodíš? Ty se chceš mazlit? Mazlit? To bylo co za pohled? Jak se na mě podívala, tyjo, vražedně. Jsem si normálně lekl. Takhle. Toho je hodně. Až pocud. Počkej, takhle. To dělám až pocud to má být. Takže takhle to vykopem. No je to velký domeček, no. Špatně mi ta lopata to, no. Kope. Se mi nelíbí. Nevím, čím to je. Ale nikdy jsem si to nevšiml, že to takhle kope divně. Že se vždycky zasekne. Vidím, že nastává už večer. Takže se asi vyspíme. Jak zapadá to sluníčko, to je hezké. Uděláme si na střeše výhled na západ slunce. Jo, uděláme. A uděláme si tam výhřívku. Vždycky, jak bude západ slunce, tak si vlezem do výhřívky a budeme tam ležet a kochat se pohledem. Já se jdu vyspat. Počkejte, ještě položím hlínu. Máme hodně hlíny, sakra. Nevím, na co to využijeme, asi na zrovnání terénu. Tak. Spím. Tady jsme to skončili tam. No, teď máme jenom ten kousek. Konečně na to vidím. To víte, už jsem ten starý. Už musím chodit oholí. Už to není se mnou lehký. Ne, sakra. Proč to děláš? Děláš to na schvál? Jo. To je normální, když si povídám takhle se dřevem. Vůbec to není divný. Já mám ještě nějaké 8 dřeva. A udělám si ještě pár plenek. Hop. Zajímavé, z čeho děláme podlahu. Já jsem přemýšlel ze stone bricku a nevím, jak se jmenuje teďka to. Ten blok. Teď zkusíme se na to podívat. Kde to je tam ta blbost? Víte, co myslím? Neukazuje to, co to je. Tady toto, ne? Inside. To není ono, myslím. Slyším zombíka. Ahoj. Jak se máš? Máš nějaké tiky, jak vidím? Ne. Ne, nemáš tiky. Vůbec nemáš tiky. Já vím, že ne. No jasně, že ne. No nezlob se na mě. Hošku, pojď sem. Ty budeš náš malý Endelín. Co Endelíne? Budeš nás
Malý Endelín. Jo, no jasně, taky natěšený. Jo, si naš Endelínek. Počkej, běž dolů. Počkej, já tady postavím. Počkej, si vezmu nějaké ty plenky ještě. Tak. Tak. A udělám ti tady toto. A teď jenom takhle zazdím. Jestli ti to nevadí. Určitě ti to nevadí. Budeš mi tady dělat společnost. Myslím, že jsem si to dal dveře. A cedulku. Tak. Tak. Budeš náš Endelín. Ne. Ty máš také štěstí. Nerozbije ty dveře, že ne? Ne, ty nám to nerozbiješ. Ty jsi hodnej, že? Že jsi hodnej. No, jsi hodnej, jasně, že jo. Tak, tady máme Endelína. Endelín. Ahoj. Endelínku. Budeš náš nový mazlíček. Tak, co bychom měli dělat dál? Chci tady. Bude to, tady toto jako bude spíš, dívejte, to bude takhle podlaha, jakože. A toto jenom ohraničení. Takže tady bude jeden blok a potom raz, dva, tři by to mělo být. Potom bude patro. Ale raz, dva, tři, čtyři. Takhle by to mělo vypadat. Já jsem nesmrtelný, jak to? Difficulty na max. Nevím, čím to je. Zkusím to fakt do příštího dílu nějak to zjistit, proč mě nejde zabít. I když mi to tak nevadí, že? Ale potom to není ta hra, no. 3. Takhle by to mělo vypadat. Zašáhnu tam. Už nemusím, dobré. Můžu takhle muset po jedným. Mě to fakt zajímá, no, proč mě nemůže nikdo nic udělat a já si můžu tančit se zombíkama a oni mi neublíží. Možná tam bude něco v tom nastavení. Jinak, kdybyste věděli, tak mi napište do komentáří. Já totiž vůbec nevím. Tak, tady by měl být. Ne, ty tam nemáš být. Tady by měl být raz, dva, tři. A bude to raz, dva, tři. A raz. Ta tráva mi štve. Dva. Tak. Teď si vezmeme naše neproniknutelné dveře. Dáme si je už tady. Hop, hop. A už nikdo nevleze do našeho baráčku. Tak. Zavřeme za sebou. Co kdyby nám tu někdo chtěl líst. A měli bychom si udělat. Měli bychom jít nakopat dřevo. To ale nakopu až o to. Za kamerou. Napaváme se. Co koukáš? Na koho koukáš? To něco je? Nebo tam něco je? Co tam je? No co pak? Co pak? Já se bojím to otevřít, i když mi nemůže ublížit. A když půjdu sem? Bude na mě útočit tady? Halo? Halo? Ahoj, Endelíne. Ne? Ne, nebýt kamarád. Rozmnožíme slepice. Takže nějaké ty semínka. Sekačka forever.
Tebe chci. A kde je to sluníčko? Jo, tam. Dneska bude hezky. No, kdo mohl zabít tu slepici, tyjo? Někdo je zabil slepici. Ty jsi zabila svoji společníci. Dívej se na to. Vidíš to? Vidíš to kuře tam? No, teď na ním stojíš. Bavím se s tebou. Slyšíš? Dívej se, co si udělal svoji společníci. Ty jsi normálně zabila. Teďka budu muset si vzít to maso. A snízdy. Já to sním před tebou. Hej, to se neboj. A už ti nepřinesu žádnou společníci. Vraždíš svoje společnice. Koukám, co je tady ještě. Tam jsme byli, že? Tam jsme se objevili na začátku. Jo, to jsou ty divné lesy. Takže na tamté straně jsme nebyli ještě. Tady máme krávu. Krávu, kterou si dám na jednu ruku. Paráda. Tak, v příštím díle asi dostaneme, určitě dostaneme náš dům. Seženeme nějaký písek na okna. Tady už vidím nějaký písek. Uděláme první patro s podlahou. Komplet bychom to už mohli dodělat. No. Proč bych nemohl spadnout, že? A uděláme podlahu druhému patru a to bude asi tak stačit do jednoho dílu, který se vleze. No, to asi jo, takže je růže, to bychom si mohli vysadit u toho. U baráku. My jsme si udělali takovou zahradu, jako by řečeno. Ne? Ale jo, já vím, že jo. Tady máme saplinky. Že bychom si udělali, jakoby, že, dívejte, si tady někde vylezu na vyšší místo. Tak, že tady máme dům, tady za to bychom si tady udělali zahradu, které by měly zadní dveře, jako v tom domě. A tady bychom to propojili, udělali bychom to takhle kolem listí a vysadili bychom tam různé stromky jako břízové a dubové a podobně. Takže bychom měli i stromovou farmu. To by bylo parádní, ne? Tak, tady máme naši Josefínku, takže tady to třeba ukončíme. Takže toto už je konec videa. Doufám, že jste si ho užili, já jsem si ho užil nadměrně. Postavili jsme si to, měl načer domečku, jak by měl vypadat, jak vidíte, tak bude do LK. To je asi nejlepší způsob, kde si můžeme... To jako kvůli tobě nemůžu spát. To myslíš vážně? Jo. Kde si třeba tady uděláme místnost a v tom bude sklad. Různé věci jako suroviny, jako třeba kamení, dřevo a podobně. V příštím díle si doděláme ten domeček, to je jedno patro, druhé asi už nestíneme, pokud ano, tak uděláme i to druhé patro. Za kamerou si udělám, natěžím nějaké to dřevo a cobblestone a možná i písek natěžím, vypálím to všechno, aby jsme se nemuseli zdržovat. Takže mé jméno je Agro a tímhle hlásím s Endelínem a naší malou slepičkou, která vraždí společnice. Konec. Pa, pa.